vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Některé kapitoly bych nejradši přeskočil, ale historii nezměníme tím, že o ní budeme mlčet. Je druhá polovina 17. století. Katolická církev v Čechách a na Moravě už definitivně zvítězila. Tím jí ale vznikl problém. Neměla už proti komu bojovat. A co se dělá v takové situaci? No přeci najde se vnitřní nepřítel. Kdo bude žít skromně a v pokoře, podle božích přikázání, toho čeká po smrti království nebeské a věčná blaženost. Kdo však zřeší, toho čekají plameny pekelné a věčné zatracení. Ale jsou mezi námi i tací, kteří se dobrovolně spolčili s ďáblem. Čarodějnice jsou všude mezi námi. Přes den vypadají úplně normálně, ale v noci odlétají na čarodějnický sabat, kde obcují s ďáblem a Bůh je jim jen pro legraci. A vám, dobrým katolíkům, jen zlovolně škodí. Čarodějnice je třeba najít a po zásluze potrestat. Buďte vdělí a ostražití a každé podezření hlaste. Nejznámější procesy s čarodějnicemi začaly tady, ve Velkých Losinách, ale brzy zasáhly i blízký Šumperk. Přijel je vést opravdový odborník, císařský inkvizitor Franz Boblik. Je to tu samá čarodějnice a zdá se, že jsou docela majetné. Jedna, druhá, třetí. A teď si jdu vyslechnout jejich přiznání. Všechny se přiznali a ještě jmenovali své spoluviníky. Připravte hranice a upalte je! Franz Boblik byl sadista, který se v mučení svých obětí vyžíval. Poslal na hranici více než 100 nevinných. A jejich majetky ty si rozdělil z místní vrchností. Čarodějnické procesy byly koncem 17. století zastaveny. Ne však proto, že v nich byli odsuzováni nevinní, ale proto, že škodili hospodářskému rozvoji regionu. Ach jo...